Přísná dieta, pravidelné vážení i krevní testy. Zhruba takto poslední dny vypadá režim samic Janity a Tamary. Jejich téměř dvouletá březost je totiž u konce. Údolí slonů Zoo Praha očekává nové přírůstky každou chvíli. Nutno říci, že zatím jsou obě slonice v dobré kondici. Na těch slonicích to nebylo poznat. Ani chováním, ani prostě péčí, ani dávkou krmení, všechno bylo stejné a stále ještě je stejné. Teď už tedy bohužel občas mají problémy, že jim to velké břicho trošku vadí, takže je možné vidět třeba slonici Tamaru, jak si neustále dává někam nohu, opírá si zadní nohu prostě o stěnu, aby si ulevila a trochu obtížněji se jim i spí. Jejich jídelníček je omezený, a to na seno a větve. Váhu je důležité hlídat proto, aby mláďata nebyla příliš veliká. Pro hladký průběh porodu by sluně mělo vážit mezi 80 a 120 kg. Stejně jako měli Benjamínci Rudy s Maxem, které Janita s Tamarou přivedli na svět v roce 2016. Mimochodem, i pro tyto dva chlapce teď už nastává veliká změna. Díky tomu, že Rudy a Max jsou první sluňata jejich matek, tak jsou dost nevychovaný, matky nevěděly, co s nima, nikdo je nevychovával, naše starší slonice se o ně příliš nezajímají, takže oni prostě trochu jako kůl v plotě a úplně není žádoucí, aby u toho porodu Rudy s Maxem byli. Takže my poslední rok právě připravujeme na to, aby už v době toho porodu nebyli účastní toho celého procesu, takže jsme začali pod postupným rozdělováním. Už od listopadu si tak zvykají být bez mámy. Otázkou zůstává, jak se ti dva raubíři zachovají, až uvidí nové sourozence. My se neobáváme toho, že by nějakým způsobem se snažili svých mladších sourozenců zbavit, že by vyloženě žárlili. My se spíš obáváme toho, že Max a Rudy by se mohli zachovat těm mláďatům nešetrně, prostě proto, že si neuvědomují ty váhové poměry. Oba dva už mají přes tunu, zatímco sluně, které se narodí, tak bude mít něco okolo metráku, optimálně dokonce o něco méně než metrák, a tam jaksi jsou veškeré fyzikální zákony na straně těch starších dvou slůňat. Janita s Tamarou pravděpodobně nebudou rodit ve dne, a tak chovatelé už teď drží noční hlídky. Budeme jakoby okolo toho porodu, ale cílem je, aby ten porod byl co nejpřirozenější. Aby obě matky byly dohromady, aby si to víceméně, aby to zvládli sami, aby to byla zkušenost pro ně, zkušenost na celý život, a případně, aby byli schopni tu zkušenost předat vlastním potomkům. Přesněji řečeno dcerám. Jestli to ale budou holky, se do poslední chvíle neví. Tak se nechme překvapit. My bychom samozřejmě si přáli, aby to byly dvě samice, protože u slonů samice ve stádě zůstávají. Sloní stáda se formují okolo příbuzenských linií matka, dcera, jejich vnučky. Čili taková zvířata by tady s námi zůstala a byla by příslibem do budoucna.